Gol? Zapomeň na fotbal, Normane. Teď dávej pozor na... Kýdlo. Oh, mamma mia! Co si to udělal? Moc se vám omlouvám. Uklidím ten nepořádek, ty vyndej tu salámovou pizzu z pece a odnesi Benovi do přístavu. Dobře, Belo. To není fér. Přijdu o celý zápas kvůli téhle hloupé pizze. Tak a takhle se útočí. No a takhle se brání. Tady už nemáme co dělat. Můžeme jít klidně domů. A takhle se dělají nůžky. A, au. Oho, moje záda. Ta pizza voní trochu kouřově. Trochu moc kouřově. Ale ne! Pomoc! Hoří! Hoří! Požár na kopci v Pontypandyovském parku. Požár na kopci v Pontypandyovském parku. Penny, my půjdeme hasit oheň z úpatí kopce. Elvisy a Ellie, vy evakuujete všechny z toho stánku. Vzduch 100%. Jsem rád, že jsou všichni v bezpečí. Když dojde k požáru na svahu, je moc důležité stát pod plameny, protože oheň a kouř se velice rychle šíří nahoru. Omlouvám se, požárníku samé, omlouvám se, Belo. Chtěl jsem se tak moc dívat na fotbal, ale měl jsem se soustředit na ty pici. O, rozumím ti, Normane. Nakonec já mám ráda fotbal stejně jako ty. Opravdu? Hm? Tak, všechno je srovnané. Díky, necháme ty díly tady, dokud je nebudeme moct vrátit. Pardon, ještě jeden díl. Lady Pufflepaws a Norman spadli do řeky. Lady Pavel Boss a Norman spadli do řeky. Elvisy, vezmi Saturna. Jsou oba ve vodě. Toho psa unáší proud. Moje párkové rolky. Buďte klidní, najdeme je. Vypustím Saturna. Teď. Tamhle je. Normane, chyť se tohohle. Norman je v pořádku, Elvisy, ale nevidím toho psa. Saturn našel Lady Buffalo Boss. Mít ji rovnou na široké moře. Nemůžeme ji včas dohnat. Můžeme, když to vezmeme s kratkou. Připrav se, Penny. Halo, Elvisi, Lady Pufflepaws je s námi a je v pořádku a olizuje mě. Normane, víš, když jsou zvířátka v nebezpečí, jejich majitelé by je neměli zachraňovat sami. Měli by volat záchranáře. A nikdy si nehraj u vody, pokud s tebou není někdo dospělý. Mrzí mě to. Ale prokázal si zájem. Možná už bys mohl mít vlastního psa. Kde pak? Psi jsou zlobiví. Řekneš jim, co mají dělat a oni dělají něco jiného. A vždycky jsou s nimi nějaké potíže. To mi někoho při... Je, tady jsi. A visíš vzhůru nohama. Paráda. Norman se plete. Ty se bojíš mě a ne naopak. Tohle je určitě jeden z těch podzemních toků. Ale ne! Pomoc! Pomoc! Ale ne! Mandy se proměnila v netopíra! Buď sticha, Normane Pricey! Zní to, jako by byla dost hluboko. Zavolej požárníka sama! Andy Flodová uvízla v jeskyních. Vypadá to, že půjdeme zpátky do hor samé. Vezmeme hydrus. Co se stalo? Slyšeli jsme výkřik. Nebojte se, znám ty jeskyně. Opatrně, Same, ten tunel se někdy zatopí, je to moc nebezpečné. Neboj se, Mandy, jdu pro tebe. Jsi v pořádku, Mandy. Tady máš vodu. Děkuju, Penny. Uklouzla jsem, ale myslím, že jsem v pořádku. Spadla jsi hodně hluboko. Tak co myslíš, Penny? Nemůžu ji vynést nahoru. Není tu pro obě dost místa. Musíme najít jiný způsob. Chtělo by to přírubu. Co je? Zůstaň tam, Gerete, jelikož jsem dračí král, chci ještě provést pár posledních úprav. Když bude mít dračí král svého ohnivého draka, bude to největší král všech dob. Podívejte, můj drak. Ten je úžasný. Je skvělý. On hoří. Co? A žene se na nás! Ale ne! Jede přímo k nádraží! Myslím, že radši zavolám požárníka sama. Drak chrlící oheň zapálil přístřešek pro Bessie. No, to jsou mi věci. Drak chrlící oheň zapálil přístřešek pro Bessie. Moje Bessie je v tom přístřešku. být. Už je. Celý požár je uhašen a Bessie je v pořádku, pane. Děkuju, Same. No, Ellie, sice jsem dneska nebyl v kouřové komoře, ale za to jsem bojoval s ohnivým drakem. To je pravda, Elvisi. Je, minkote, vypadá to, že Norman dostane pořádně vyhubováno. Od požárníka samo? Ne, něco horšího. Normane, Price, nemohu ani uvěřit tomu, že si málem zapálil Nelly, velitele stanice Stýla. Měla byste vědět, že je to Bessie. Bessie, velitele stanice Stýla, jak to? Promiň, mami, fakt jsem to neudělal schválně. Vím, že to byla nehoda, Normane, ale hrál jsi se sirkami a to je věc. Neboj se, Jamesy, už tam skoro jsem. A mám tě. Díky, Samé. Tady jsou 2 lístky na premiéru mého nového špionážního filmu. Budou tam nejlepší kaskadérské kousky všech dob. To zní skvěle, Normane. Jen dávej pozor, ať ty kousky nejsou příliš nebezpečné. Ano, Samé. Honička v autech vypadá fantasticky. Točíš to všechno, Sáro? Točím, Normane. Zaměř na tu stěnu z prázdných krabic, Jamesy. Bude to naprosto senzační bouračka. Nedokážu to. Neboj se, Jamesy. Zavolám požárníka sama. Tenhle Ryan McChin je naprostá špička. Připomíná mi mě za mlada. Tu je James, jede v neovládaném vozíku směrem k přístavu. James Jones jede v neovládaném vozíku směrem k přístavu. Vždyť jsem to říkal. Pomoc, kde to jsem? Neboj se, Jamesy, jsem za tebou. Páni, skvělá akce, strýčku Sami. Měl si narazit do těch krabic. To abych si dělal ty kaskadérské kousky sám. No, možná jsou ty kaskadérské kousky až příliš fantastické, Normane. Promiň, Samé, ale neboj se, už nám zbývá natáčení jen jedné scény a v té není nic nebezpečného, slibuju. Dobře, Normane, tak hodně štěstí. Jake Bond, super špion. Scéna 57. Rozhodující souboj ve zločinném doupěti. Akce! Pane Bonde, čekala jsem na vás. U všech rukavy. To bude vážně úžasné. Moment, kde jsou vesla? Nejsou tady. Nemůžeme použít něco jiného? Hasící lopatky, ty budou nejlepší. Pozor, Normane, teď jsem ztratil pádlo. Myslím, že na něj dosáhnu, ale ne, teď jsem ztratil to svoje. Unáší nás to pryč. Teď můžeme dělat jen jedno. Pomoc! Co to je? To je Norman a Derek. Ale ne. Samé, pomoc! Nemůžeme zpátky! Chytněte se provozu! Díky, požárníku Same. Děkujeme. Měli byste oba být mnohem opatrnější. Promiň, Same. Strýčku Same, podívej se tamhle. Ale ne. Musíme si s tím poradit, než se rozšíří. Kde jsou ty plácačky? Cože? Ty měkké lopatky. Totiž to je tak. Použili jsme je jako pádla. Naposled jsme je viděli, jak plavou po řece. Je to všechno Normanova vina. Je mi jedno, čí je to vina. Když si s tím ohněm hned neporadíme, rychle se rozšíří. Nic zlomeného, jen pohmožděniny. No, aspoň že tak. Co se tady u všech hadic, prosím vás, dělo? Dostávali jsme se do formy. Doufám, že jste se rozcvičili, než jste začali. No, já... A začínali postupně. Nedaleko mlýna vypukl lesní požár. Nedaleko mlýna vypukl lesní požár. Moment. Kam se to všichni chystáte? Tahle posádka není schopná služby. Ale v lese je požár. Obávám se, pane, že to bude na nás. Co? No, ano, ano. Jen si vezmu helmu, jistě. Držte se dál od ohně. Pomoc tu bude co nevidět. Kde je zbytek posádky, pane? Vysvětlím ti to potom samé, ale teď jsme tu my a jsme připraveni k akci. Tak dobře, musíme ten oheň zvládnout. Vezměte hadice a já začnu oheň udusávat. Cerai, sempre, sempre tu troverai, su forza chiama sempre.